Vítám vás u sledování 30. týdenního vysílání Brušperské televize v roce 2021, které můžete sledovat od soboty 24. července. V Brušperku začalo vydávání kompostérů. V galerii Chagall v Národním domě probíhá výstava energetických obrazů. Na začátku se zajdeme podívat, jak vypadají zrekonstruované prostory v přízemí Národního domu. Národní dům se pyšní novou fasádou. Jehož barevné provedení a architektonický návrh schvaloval památkový úřad. Národní dům tak barevně zapadá mezi ostatní domy na náměstí. Přízemní prostory bývalé restaurace jsou po rekonstrukci a budoucí společenské místnosti jsou již vybaveny nábytkem, včetně velké barevné televize určené pro mediální prezentace. V přízemí a na schodech do prvního poschodí je stále instalována výstava věnující se kulatému výročí pochodu Brušperská 50. Dá se říci, že si všichni pamětníci těchto pochodů už našli chvilku a zhlédli vystavené fotografie a památeční relikvie. V Brušperku začalo vydávání kompostérů. Pro vyzvednutí kompostéru je nutná smlouva o výpůjčce a následném darování předem podepsaná v kanceláři informačního centra Brušperk. Kompostéry se vydávají ve středu od 1 do 6 a v sobotu od 7 ráno do 1 hodiny. Pravidelně každou středu a sobotu probíhal v červenci výdej kompostérů. Mezi občany města Brušperk je o tuto akci velký zájem a celkem je připraveno přes 500 kompostérů dvou velikostí. Ve středu si přímo před vstupem do základní školy Vojtěcha Martínka otevřel svůj úřad Tomáš Vojtek, který kompostéry vydává. Kompostéry jsou složené a skladované v aule základní školy. Občané si pro ně mohou přijet s vozíkem, anebo si je odvezou autem. Ve škole jsou prázdniny a tak výdej probíhá plynule a bez problémů. Jen výjimečně se tvoří fronty. Pro vyzvednutí kompostéru je nutná smlouva o výpůjčce a následném darování, předem podepsaná v kanceláři informačního centra Brušperk. Místo starosta jenom ověřuje podle občanského průkazu, komu konkrétně kompostér předává. Dá se říci, že nabídku získat kompostér bezplatně na 5 let využila převážná část brušperských rodin. Ta půjčka na dobu 5 let. Ku podivu jsme podobnou aktivitu obecních úřadů v okolních obcích nezaznamenali. Výdej kompostérů bude pokračovat ve středečních a sobotních termínech taky v srpnu. Upozorňujeme, že přístup je pouze z hlavního vchodu do školy a občané mohou přijet před vstup pohodlně s autem. Okay.
tady už máš. Takže to je všechno. Všechno. A děkuju. Děkuju. Od začátku prázdnin probíhá ve výstavní síni výtvarného centra Chagall v Národním domě výstava energetických obrazů Hany Buchtové a Lucie Novotné. Ve výstavní síni výtvarného centra Galerie Chagall v Národním domě probíhá výstava energetických obrazů Hany Buchtové a Lucie Novotné. Obě autorky taky připravily sérii přednášek, na kterých vysvětlují, jak energetické obrazy fungují. Dozvíte se, jaké možnosti a techniky můžete použít, abyste načerpali energii a popřípadě se naučíte být sám sobě terapeutem. Slovy psycholožky doktorky Miroslavy Němečkové, energetické obrazy vyvolávají emoce, prožitky, které napomáhají překonávat stresující situace, dokážou povzbudit, posílit, působí jako stimulátory k povzbuzení, posílení, ale i jako relaxační, uklidňující žehlička. Je potvrzeno, že vše, co posiluje pozitivní energii, dává duševní a pracovní spokojenost. Následně potom i pracovní úspěšnost. Jedinci, kteří chodí do práce spokojení, vykazují potom lepší, stabilnější výsledky. Obě malířky vám během přednášky taky vysvětlí, jak si takový obraz namalovat a využít jeho sílu, jakou technikou se obrazy malují a jakým způsobem je do nich vkládána energie. Příští týden obě malířky před jejich páteční přednáškou vyspovídáme. Příští týden v sobotu nás čeká pátý ročník pivního festivalu. Loni se festival nekonal a v roce 2019 pivní festival poprvé proběhl v areálu Myslivecké chaty na Pastevníku. V areálu Pastevník u Myslivecké chaty proběhl v sobotu odpoledne další ročník Brušperského pivního festivalu. Už od 3 hodin odpoledne se začal celý areál pomalu zaplňovat a nakonec se počet návštěvníků přehoupl přes 500. Na pódiu se celé odpoledne střídali hudební skupiny. Jako první vystoupil Trampský hrnek a pak se na pódiu objevil spíše jazzově laděný Pelikánův kvartet. Od Viktorinech vodopádů přes Island do argentinských pán. Do světa, kdež kamarádi míří, mají oči v touhu proklatou. Dálka jejich bolest neusmíří, no
nosí v sobě kletbu staletou. Olomoucký biskup Vilém Prusinovský udělil v roce 1567 44 měšťanským domům v Rušperku právo vařit pivo. Každý měšťan, který byl majitelem šenkovního domu, si vyráběl pivo sám. Později se majitelé šenkovních domů sdružili do šenkýřské obce a pivo začali vařit ve společném pivovaru a samozřejmě si najali odborníka sládka. Podle množství sladu se rozlišovala piva lehká, prostřední a silná. Nejsilnějším z nich bylo hořké pivo zvané Březňák. Vařil se v březnu a pak se nechal 6 až 8 týdnů zrát. Za nápadem pořádat pivní festival a vařit brušperské pivo byl dobrovolný spolek pivovárečného práva města Brušperk. A tak jsme jejich spolkového radu vyspovídali. 14. srpna 1567 dostal Brušperk pivovárečné právo, ale on to nedostal Brušperk. To je zajímavé, to dostalo 44 radních městských občanů, jako, kteří vařili to pivo. A oni zařídili takzvaný šenkýřský spolek a vždycky dali to pivo uvařit. A ten, kdo měl čerstvé uvařené pivo, vyvěsil takovou vlajku, říkalo se tomu Vícha, na svůj barak a tam bylo čerstvé. Ten, co to měl předtím, ten to doprodal se slevou, anebo prostě nedoprodal. A zase, až uvařil další várku, tak dostal tu Víchu další a tak to kolovalo prostě po celou sezónu. Pivovaru je tady 5, víc nezveme, jako to organizuje kulturní komise města, takže vždycky chceme jenom těch 5. Brušperské již tradičně. Jantarovou 15, speciál, brušperské pivo. A vaříme na Hukvalde, na pivovaru Hukvaldském, nám vaří 15 jantarovou, je to pivo silné, je to jubilejní pivo, že je výroční po dlouhé době, tak jsme nechtěli vařit nějakou desítku, ale pořádné pivo. Myslím si, že je chutné, je už to ustalená chuť. Má svoje labužníky, náš spolek už má dneska kolem 70 lidí, ti všichni dopředu vědí, že se bude čepovat tam a tam pivo. Nad ním města poteče taky brušperské pivo, protože zastavárka je v podstatě uvařená. Já bych řekl, že bude možná lepší než je teď, protože bude starší uležené. Bude tam brušperské pivo. Tak my jsme dneska uvařili, máme vlastně tady, jsme dovezli 11 světlou. To je naše stěžení pivo, jako 70% produkce, co máme. Pak tady máme 14 polotmavou. A ještě tady máme naši novinku, to je višňové pivo, to je takové letní pivo desítka. Tak máme tady 11 paličáka, 13 čulibrka polotmavý speciál a medovou 12. Fungujeme už nějakých 5 let a jsme vlastně na pomezí, nebo patříme pod starý Jičín. Je to na rozhraní kolem Nového Jičína, nebo jestli znáte pekárnu Anešku, tak je to hned vedle, patří to jednomu majiteli. No, ty piva se vařily různé. To se vařily piva silnější, slabší, světle, tmavé, to je těžko, to nejde ani už dneska dohledat, ale co šlo dohledat, že 150 let se v Rušperku pivo nevařilo. A jak máme opici? Na chmelenou. A jak chutná na chmelenou opici? Výborné. Znám delší dobu. Od cigára se nejvíc prodávají. To by naši občani měli vědět, že cigáro je asi tady nejlepší. Jo. Jsou tady i makrely, ale cigáro je cigáro. No. Ty se tvrdě pracuje. Vážení diváci, naše 30. týdenní vysílání Brušperské televize končí. Já se s vámi loučím a příští týden nashledanou.